vážení diváci, podle odrazu z médií by se zdálo, že se uprchlická vlna nějakým způsobem stenčila, že uprchlíků přichází do Evropy méně, že ten problém vymizel. Opak je pravdou. To pouze ukazuje na povrchnost obrazu, mediálního obrazu světa, který přijímáme, protože problém s uprchlíky a problém příčiny, které způsobují uprchlickou vlnu, skutečně nemizí. Stačí se podívat na to, co se děje v Aleppu, co se děje v Jemenu, co se děje v Iráku, takže to téma je stále živé a rádi bychom mu věnovali pozornost, kterou si zaslouží. A z toho důvodu tady máme paní Evu Zahradničkovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní Zahradničková je dobrovolnice, pravděpodobně rekordmanka v České republice, co se týká počtu výjezdů na pomoc uprchlíkům v uprchlických táborech, ale o tom už více v rozhovoru s vámi. Paní Zahradničková, kolikrát jste byla na Balkáně, v Řecku a na dalších místech? Tak teď to byla zhruba moje 30. cesta. 30. cesta. Nepočítám teda cesty na Červený kříž do Vídně. Aha. Opravdu tady ty větší mise, takže tohle byla zhruba 30. cesta. Zeptám se jenom velmi krátce na vaši osobní motivaci. Já jsem tam původně jela s tím, že se chci podívat, co se vlastně děje v té Evropě. Moje motivace byla ta vidět to na vlastní oči, protože v médiích samozřejmě byly velmi rozporuplné informace, takže jsem to chtěla vidět na vlastní oči, jestli jsem opravdu ty mladí chlapi s iPhonama. A zjistila jsem, že se jedná o humanitární katastrofu, která není nějak jako celoevropsky podchycena a řešena. Že selhávají velké organizace. A po tom prvním výjezdu už mě jaksi začalo být jasný, že jako člověk jsem se do toho zaangažovala natolik, že vlastně toho nenechám, dokud ta uprchlická krize pořád bude pokračovat. Ale jako ona je to krize humanitární. Co můžete popsat, říkáte humanitární krize, můžete to popsat v nějakých větších detailech, co jste tam viděla, buďte klidně konkrétní, ať si člověk, který nemá šanci vidět nic jiného, než právě obrazy z médií, tak ať si dokáže představit, co se tam děje v těch táborech. Já upřímně jako musím říct, že mě to pořád jako můj mozek není schopen pobrat, že se tohle děje v Evropě, celá Evropa o tom přihlíží. Jo. Takže vlastně od toho září 2015, co jezdím, jsem si myslela, že už někdy musí zasáhnout právě velké organizace, pořád se to neděje. A humanitární katastrofa je to v tom, že ty lidi právě žijou úplně v katastrofálních podmínkách. Jo. Oni, tam jim chybí základní životní potřeby. A aby se ta situace zlepšovala, jo, což by logicky člověk předpokládal, tak ona se naopak pořád zhoršuje. Jo, takže jako ten poslední výjezd byl úplný šok pro mě, co je možný, kam ještě jsme byli schopni, jako naše společnost, naše civilizace západní, kam jsme schopni to dohnat. To poslední výjezd proběhl kdy? Já jsem se vrátila v pondělí. Takže to je velmi čerstvé. A to jste byla kde přesně? My jsme projeli Srbské Makedonii do Řecka a cestou zpátky teda jsme ještě zasahovali nejenom teda v Řecku, a pak jsme zasahovali ještě v Srbsku. A to jsou ta místa, která jste navštívila, tak se jedná o nějaké sběrné tábory, kde jsou tady uprchlíci, kteří jsou na cestě nějakým způsobem koncentrováni. A těch táborů je několik typů. Oni jsou pod vojenskou správou tábory v Řecku. Kdyby si člověk řekl, že to tam bude nějak fungovat, my jsme měsícem vyřizovala povolení od řecké armády, aby jsme tam mohli přivést tu humanitární pomoc, aby jsme tam mohli fotit, aby jsme s těma lidma mohli mluvit. Já jsem se o tom táboře dozvěděla tak, že já znám člověka, uprchlíka z Idomeny, který se dostal právě tady do té Malakázy a psal mě a fotil mě tu situaci tam, že tam je jedno jídlo denně, že tam chybí, přišli v létě, takže mají jenom letní oblečení. Kolik je tam stupňů teďka mimochodem? V noci jsme tam měli i pod nulou, přes den naštěstí, ty léta mají štěstí, že mají 16 stupňů, ale je to teda v horách, jo. Takže je tam velmi proměnlivý počasí, naštěstí v tom Řecku nesněží, ale jim tam pořád prší, takže mě od něho chodily fotky. Lidi prostě pod vodou, brodí se tam prostě po kolena v blátě, matky tam nosí ty děti a ty děti jsou v letním oblečení. Jo, takže tam mě nezbylo nic jiného, než prostě jako udělat velkou sbírku, ta jako sbírka se povedla, máme opravdu spoustu materiálu. A jako i to v lidech vzbudilo obrovskou solidaritu v Česku, takže i na transparentním účtu jsme měli velmi slušnou částku. A takže my jsme tam jeli dvěma velkýma dodávkama, vezli jsme kolem 4 tun teda pomoci. A když jsme tam dojeli, tak jsme zjistili, že nás tam vlastně nepustí. Jo. A to jste to povolení měli vyřízené? Tak? Jo, my jsme tam přijeli, armáda otevřela brány, konečně jste tady, my jsme se ještě zdrželi, my jsme měli den zdržení, protože mě ukradli teda v Srbsku doklady a všechno. Takže jsme se vraceli do Bělehradu, já jsem si vyřizovala doklady.
Přijeli jsme tam, armáda okamžitě otevírala brány a jako je, vy jste měli den zpoždění, konečně těm lidem někdo pomůže, protože ty lidi jsou tam zapomenutí v horách, jako by svět na ně zapomněl, jo. Takhle se i oni sami cítí. Jo, ale najednou se vlastně zjistilo, že tam se zrekrutoval nějaký člověk, který nám to musí povolit. A ten člověk na mě vyrukoval s tím, že my vás sem nepustíme, my byste to tady fotili, zahraničkové známá s tím, že všechno řekne do médií a že prostě nám ten vstup do toho tábora prostě nepovolí. Aha. Takže já říkám, prosím vás, zavolejte mě toho Ahmada, kterýho já teda znám už půl roku, že jo? A já si chci promluvit přímo s ním. A mám tady pomoc přímo konkrétně pro něho, protože znám jeho potřeby. A oni tam odešli, řekli, že tam žádný Ahmad není. Že já jsem šla za auto, volám mu, s Ahmadem jsem mluvila, a on mě řekl, jako nezlob se, já jsem v izolaci, já s váma nesmím mluvit a nesmím byla z tábora. A nakonec zareagovali tak, jakože všechno humanitární pomoc složte do skladu, do mýho skladu, u mě doma ten pán. Já říkám, tak to určitě, jako to je jasný, že se to k ním u životě nedostane. Takže řecký tábory řeší mafie. Počkejte, a to byl armádní důstojník, nebo ne, to byl nějaký civilista, to je naprosto civilista, který tam jako prostě si k tomu dostal a ovládá teďka. Že prostě to Řecko vydělávalo na těch uprchlících od samého začátku, že jo. Aby se dostali z Lesbu na pevninu, museli mít převaděče, že jo. Oni ani nevěděli, že to nepotřebují. To jsou Řekové. Aha. A teďka vlastně pominul ta vlna, ten průchodák, kterým Řecko bylo. Takže oni si našli nový způsob, jak na tom vydělávat, a to je ta humanitární pomoc. Takže jednak chtějí úplatky, abych tu pomoc mohla jim doručit, ale ani ten úplatek nepomůže. Aha. A on potom jako nás vyloženě nutil, že to složíme u něho doma. Já říkám, no tak jako to já prostě neudělám, já jsem povinna k svým dárcům to dát přímo těm potřebným. Přesně, jak je to možné, když ten tábor, jak říkáte, hlídá armáda? Takže vlastně armáda mezi v tom táboře se pohybuje nějaký civilista, který tam ovládá a který vlastně ukuluje dokonce ty armádní jednotky, co to tam střeží. Ta armáda je tam pro mě v podstatě na ozdobu. Aha. Já jsem se zase obracela zpátky k těm vojákům, kteří byli, oni byli velmi vstřícní, jo. A oni právě jako byli nadšení, že konečně ty lidi samozřejmě jako tu pomoc dostanou, protože tam vzniká nervózní atmosféra. Pokud má člověk hlad, je mu zima, plačou tam děti, tak je jasný, že ta armáda to těžko může nějak kočírovat, jo. Ale oni mi řekli, tenhle člověk prostě vám to musí dovolit, jo. Oni, sama armáda jako podlehla té mafii, jo. Je to hrůzu strašné. Kolik je tam, prosím vás, v tom táboře třeba teďka lidí, aby si to někdo dokázal představit? Je tam, to vím přesně, vím to z několika ze tří zdrojů, je tam 700 lidí, z toho jsou 300 děti. Aha. A je tam 70 kojenců. To je strašné, že několik měsíců vlastně už od léta zůstávají, že uvěznění tady v těchto podmínkách. A neví vlastně, co si mám bude dál, vůbec netuší. Jo? Kdyby měli aspoň nějakou vizi, že já nevím, za 5 měsíců nám vyřídí azyl, můžeme pracovat, ale oni tam žijou úplně bez naděje. Jaký je tam třeba, jaká je tam, vy jste říkala, mluvila jste o tom, že vlastně je velmi jednoduché, aby tam vypukly vlastně nějaké vášně, že vlastně je velmi nebezpečné, když tam přichází člověk, který by mohl něco takového spustit. Oni jsou vyčerpaní, jsou velmi pokorní. Oni jsou si zvykli trpět už v té válce, takže jim utrpení přijde jako normální součást života. Kdy já už v té situaci bych se bouřila, kdyby mě tam brečelo dítě hlady a mrzlo, tak bych byla asi první, kdo by se tam začal nějak jako spěčovat tomu systému. Ale oni jsou opravdu zvyklí trpět. Takže oni to utrpení vzali jako součást životního stylu. A je to smíření, nebo je to už spíš apatie s tím? Je to apatie, ale my jsme tam třeba zažili, kdy on mě tvrdil, že naši pomoc vlastně nepotřebují. A vylezli takový dva kluci z toho tábora, z toho jeden měl hypoglykemii a ten druhý ho musel tam jako podpírat, protože tam omdlíval. Vylízeli tam kluci, kteří měli jenom prostě na nohách žabky. Jo. A ten člověk mě doočil, že tam všechno mají, že naši pomoc nepotřebují. Říkám, dobře, tak mě to jenom ukažte, jak tam ty lidi žijou. A pokud je to tak, jak říkáte, tak já teda sklapnu a odjedu někam jinam. Nepustil nás tam vůbec, že jo, jenom pořád mu šlo o ty věci, co máme v autě. Jak je to při vás se zdravotní péčí? Tam přece musí docházet, ti lidé musí být velmi často nemocní. A to vážně? Je tam lékařská péče, že tam přijde doktor jednou za 14 dnů se na ně podívat. Ale že by tam nějak vyloženě někdo zasahoval, tak to teda ne.
Ale to tak bylo vždycky teda. Aha. Pokud nebyli lékaři bez hranic na místě, třeba v Idomeni, tak ty lidi by lékařskou pomoc neměli. Takže když tam je někdo nemocný, tak se to nějak neřeší teda? Musí si počkat 14 dnů, než přijde ten doktor. A když má nějakou vážnou nemoc, tak ho nikdo nehospitalizuje? Není tam žádná? Z toho hospitalizace je velký problém, protože oni nejsou pojištění, takže většinou, pokud jako vyloženě nejde úplně o život, tak oni nemají jakoby na hospitalizaci ani nárok. Podařilo se vám nakonec tu humanitární pomoc, kterou jste tam vezli, dostat k těm lidem? V tém Malakáze ne. Já jsem zjistila, že když se avizuju dopředu, tak je to na škodu. Jo? Takže on je lepší takový, jako my tomu říkáme, humanitární přepad. Aha. Kdy vlastně ta infrastruktura, ta mafiánská, není na to připravená. Jo? Takže on potom zareagoval, tak když poznal, že mimo ty věci zkrátka jen tak nedarujeme, tak začal zavírat brány. Jo? My jsme měli buď na výběr, buď teda jako odjedem, nebo nás tam zavře ten člověk. Takže my jsme odjeli. Našli jsme si na mapě další prostě tábor. Tam jsme udělali ten humanitární přepad. Ten byl ještě hrůzostrašnější, protože to, co jsem viděla z Malakázy, tak bylo hrozný. Jo. A člověk si pak říká, že tohle není možný v Evropě. A je, že vůbec jako po tom, co se medializuje, prostě fakt jako každý detail kolem uprchlíku, že se nemedializuje to, že mučíme prostě. My Evropani prostě jsme dostali do novodobých koncentráků. Jako. A my jsme si našli druhý tábor, kdy nám nejdřív nechali vjet. Ale zase to tam řeší mafie, jo. Takže mafie se nechala uplatit, nechali nás tam vjet. Ty tam byla spousta dětí, jako, takže děti k nám běžely. Ty děti měly žabky, ale ještě pro dospělýho na nohách, mimina bez ponožek. Jako všichni tam pokašlávají, že jsou tam v normálních stanech, které jsou na zemi, takže oni spí v podstatě na zemi. A oni nás tam nechali distribuovat asi tak 5 minut. Pak nám řekli, že to teda bude lepší, když to uděláme na silnici. Takže nás vyhnali v podstatě na dálnici. Na dálnici jsme distribuovali. A ty lidi, prostě ke mně přišel kluk se zlomeným nosem. A já říkám, hele, ty nemáš ani bundu. On měl jenom svetr, takhle se klepal. Jo. A on mě říkal, já si nemůžu vzít tu bundu, dokud ona mě to nedovolí, jako ta ženská. Jo. A mě ty věci berou. A měl zlomený nos, jo. A já říkám, jako proč, čeho se bojíš? Přece ty jsi svobodný člověk, si můžeš tu bundu vzít, jako tady o nic nejde. A on mě říkal, no ale prostě já nechci být znovu zbytej. Takže oni je, ti strážci toho tábora je bíjí. Tam je prostě nějaká zpráva tábora, která ale nechala volný průchod té mafii. Aha. A oni ty věci berou teda, jo, potom. Oni nám všichni zhodně řekli, že co se dostane do skladu, už se k ním nikdy nedostane. Aha. Jo, takže i v tomhle táboře Ojofita nám opět nutili skládat věci do tábora, což jsme zase museli odmítnout. Takže my jsme tam potom distribuovali na té silnici. Oni potom nám řekli, hele, tak zpátky do tábora, ať teda tady nejsou ty lidi na té silnici, ale byla to jenom past. Jakmile oni ty lidi dostali zpátky do tábora, my jsme se s těma autama, teda my jsme se s těma velkýma dodávkama vymotali a vjeli jsme do toho tábora, tak my tu bránu zavřeli. Takže ty lidi prostě opravdu je v koncentráku, takhle natahovali ruce přes tu bránu. Jo. To byl šílený zážitek, nakonec nás zavolili policii. Paní Zahradníčková, to jsou dost děsivé informace. Máme poslední minutu. Sdělte prosím divákům, čím je potřeba pomáhat a kam tu pomoc případně mohou adresovat. To znamená, jaké místo, případně transparentní účet. Takže my máme webové stránky, jmenuje se to Lidé lidem, kde jsou veškeré informace, je tam číslo transparentního účtu. Momentálně sbíráme spacáky stany. A v něco dalšího, jídlo, léky, případně? Jídlo se špatně převáží a léky bych musela dát do rukou jedině lékaře, vzhledem k tomu, že tam žádný lékař není, já si to nedovolím. A případně nějaká podpora lidská, to znamená nějací další dobrovolníci? Dobrovolníci našli, kteří... každopádně by se nám hodili, každá jako pomocná ruka je nám hod a myslím si, že je velmi důležitý šíření informací. I takovou to mezilidskou komunikaci. Mm-hmm. Jo. Takže ráda beru nový lidi, protože ty mají svůj okruh lidí, kterým sdělí, co se tam dělo. Mm-hmm. Jo. Vážení diváci, věnujte tomuto tématu pozornost. Myslím si, že je to velmi důležité, pokud můžete, přispějte a pokud někdo z vás má tu příležitost, pomožte i osobně. Za Britské listy vám děkujeme. A těšíme se u dalšího rozhovoru. Na shledanou. Já vám děkuji za pozvání. Na shledanou.